Terminátor Carlo Svémola a jeho poslední boj před zápasem století. Do oktagonu se vrací Inquisitor Miroslav Brož. Očekávaná bitva Ďatelinka versus Baba Yaga. Mahmud Mach Muradov a jeho další zápas v cestě do světové špičky. Štvanice, už po třetí, nezapomenutelný letní zážitek. Jsme zpátky a sledujeme fantastický turnaj. Nyní nás čeká opravdu vynikající a jedinečný zážitek. Kotvar versus veterán UFC Enrique Silva. Muž, který má za sebou už 6 zápasů, ať už Dana White Contender Series, a nebo v UFC, to je tento chlapík, Frankenstein, Enrique Silva, který nastoupil třeba proti Sakimu, což je legenda K1, jen tak, takže je nesundal, bylo to přestřelka na život a na smrt. Já bych se vyzvihl jeho zápas, ktorý zápasil v auguste s Johnny Walkerom, ktorý je momentálne stúpajúcou hviezdou UFC, o ktorom hovorí ako možno nástupcovi Johna Jonesa, a odzápasil s ním plných 15 minút, čo svedčí o jeho úžasnej kvalite, pretože Walker má posledné, myslím, že 3 zápasy ukončené behom 4 minút dohromady. Takže vydržať s týmto chlapíkom v klietke 15 minút musí svedčiť o nejakých kvalitách. To tedy. A myslím, že to je zatím, co se týče dosažených výsledků a jmén, se kterými zápasil, jedna z největších hvězd, ne-li největší, kterou jsme tady kdy měli. Nevypadá Franky, je to strašný sympaťák, neumí samozřejmě jako většina Brazilců moc anglicky. Jsem tam něco pochopí, ale zpátky už ti nic nedá. Tady jsme se komunikovali, že já jsem mu něco řekl, on to ještě pochopil, pak jsem to namluvil jeho manažerovi. Každopádně na papíry jeho 14 výher a 12 knockoutů. To je. Už je hrozno strašných, takže... Je to tak, no. Enrique da Silva. Každopádne sú to dvaja bojovníci, ktorých aj uvidíme. Je veľký rozdiel v takej stavbe tela, v muskulatúre. Budeme za chvíľu JJ-a, ktorý nastupí atleticky, vysoký. Ale už sme sa viackrát v MMA zápasoch presvedčili, že postava nie je prvorada v zápase. Každopádne JJ má odzápasené tiež zápasy s veľmi kvalitnými zápasníkmi. Štefan Plic 5x5 minút o titul, prehral JJ na body a väčšinu svojich zápasov odzápasil na plný počet kol, takže je fyzicky veľmi dobre pripravený, vždy je pripravený to potiahnuť úplne do konca. Pri jeho premiére dostal takého supera, ktorý to na poslednú chvíľu zobral, všetky nás veľmi milo prekvapil svojim výkonom. Tak uvidíme. David strefil kolenem, JJ se omlouval za svůj výkon, jsem říkal, co blázníš, teď to bylo fantastické. To, co si předvedl, že jsi to dokázal obrátit. A Martin Karivanov, jeho trenér, mi taky volal, omlouval se, teď tam jsou pobětí s Jiřím Procházkou, šampionem Rizinu. A JJ si dal jako trest tuhle tu životní výzvu, dá se říct tak trošku, protože si řekli, chceme něco velkého, chceme předvést, že prostě tady JJ je a že to je velké jméno. Já bych se to povedal i z druhé strany, z jeho pohledu. Super se mu menil viackrát na poslední chvíli, ono to je nikdy jednoduché. V Ostravě. A ten super byl naozaj šikovný, mladý, huževnatý a ospravedlňovať sa za to, že ho nezmietol. Práve že tieto zápasy ukážu, aký si bojovník, keď sa ti nedarí, keď ten štýl ti nevyhovuje a musíš sa zakústnúť ísť do tej nekomfortnej zóny a tam ješ vyhrať. Vyhrať zápas, ktorom dominuješ, to je to najjednoduchšie. Je to tak, JJ je v kleci, tohle bude famózní záležitosť.
Dámy a pánové, čeká nás naprosto výjimečný zápas světové kvality a ještě před ním mi dovolte udělat jednu výjimečnou věc. Normálně to tady nevítáme jednotlivé hosty a muže na turnaji, nicméně tohle je určitě důvod i přivítat mezi námi v tuto chvíli jako jeden z trenérů a podporovatelů šampion Rizunu Jiří Denisa Procházka. Potlesk pro něj. Teď už ale pojďme zpátky do klece. 3 kola po 5 minutách, polotěžká váha. Vaším rozhodčím oktagonu je Ondřej Starý. Pojďme si představit oba borce. Nejprve modrý roh. 29 let, 191 cm, 93,3 kg na váze. Minhoka Top Team pod trenérem Ricardo Minhoka má na svém kontě 20 zápasů, 14 vítězství, 12 KO, 1 submise a pouze 6 porážek. Šestinásobný veterán UFC za Brazílii v modrém rohu Enrique Frankenstein da Silva. Červený roh. 25 let, 193 cm, 93,2 kg. Jet Sam Jim Brno po trenéry Martinem Karavanovem a Martinem Burkotem. 11 zápasů, 9 vítězství, pouze 2 porážky. Za Hot Pepper Steam dnes večer Jan J.J. Gottwald! My commands, fight fair, touch gloves, and back to the corner. Tak to bylo pěkně první louky hned na úvod zápasu. Dobrý den, tady jsem. Chtěl jsi to, tak to máš. A další tvrdá přestřelka. Tak zrovna s Henrikem se přestřeloval v bombách na ruce, to nevím. Dědě říkal, musím být aktivní, musím do něj tlačit, moc dobře to vím. Musím to být já, kdo bude začínat. Tak jsou pěkné šipance. Hezký zvedák ze zadního JJ. Dobrá zadní JJ. Znovu připomínáme 6 zápasů ať už UFC nebo Dana White Contender Series. 3x5 Johnny Walkerem a JJ teď nebyl daleko od toho, aby vypnul Frankensteina. Zase pěkná předná. Krásný zvedák. A další. Trošku zoufalý pokus o takedown, ale tu nohu nakonec Frankenstein zachytil, ale JJ tam je dobře. Tenhle sweep by měl, když bude chtít dotáhnout. Zdalo to, že Frankensteinovi prestali chutit tě kombák od Valda, ale uvidíme, ako sa vysporiada s touto pozíciou. Mám pocit, že tam má chytený underhook pod rukou Brazilca. Čeká jsem, kdy začnou chodit kladívka. Pozor, Frankenstein nakonec dostane JJ pod sebe, ne. Ten to výborně zvládnul. JJ by tam mal strčit aspoň jeden underhook, aby si ho mohl zkusit vytěhnout krátký lakeť. A už. Tak to, jestli jsme nečekali něco, tak to, že bude Frankenstein brát JJ na zem. Frankenstein má mezi svým vítězstvím iba jednu submisiu, takže
naozaj sa moc neočakávalo, že by to zobral na zem, ale vyplynulo to z toho, ako sa vyvíja ten zápas. Tam JJ začal byť presnejší, tvrdší, párkrát ho natriafal a v podstate Frankenstein robil taký skôr zúfalý pokus o takedown a zatiaľ sa mu podaril a kontroluje na zemi zatiaľ tento zápas. Ja si drží side position, tlačí do JJ lakťom a pokúša sa tam o nejaké krátke lakte, ale... JJ rýchle stál, Frankenstein ho tak trošku nechal, JJ je lehce otevřený. No a diváky už ten zápas sáhnul, pozor, teď tvrdá zadní. JJ sa snaží byť aktívny, aj potom, čo sa dostal naspäť na nohy a... Krátke údery, koleno. Dobré koleno Frankensteina. Ale JJ jako kdyby se rozhodl, že v prvním kole ukončí tenhle zápas. Dva tvrdé low kicky, které navazují na to, jak dobře kopal Frankenstein na začátku. Další tvrdá přestřelka. Pekný zdvihak, prebehol trošku v obrade, ale nezdiel úplne priamo. Stále ešte 45 vteřin do konce prvního kola. Viete, že zatiaľ funguje také najjednoduchšie kombo predná, zadná. Už viackrát trafil Frankensteina na túto kombináciu. Krásne jede JJ, ale pozor, teď je Frankenstein nejnebezpečnejší, když je pod tlakem, tak umí trefiť. Tak oba dva hulí JJ úplne mimo, poslední 10 vteřin, Frankenstein ho vypnul. 8 vteřin před koncem prvního kola ukončil Frankenstein, bohužel tenhle ten nádherný zápas. To je to, co jsem varoval, že on je nejlepší, když je to nejhorší pro něj. Bohužel se tam JJ opustil v té prestrelke. Začal to tam pálit do toho krytu a tam přišly to rozhodující údery a táto posledná už byla len taký klinec do rakvy, protože JJ už byl výrazně otrasený tam před tímto posledním úderom. Prišli tie rozhodujúce, toto bola už len taká dorážačka, môžeme si to pozrieť v spomalenom zábere. Na JJ vysypal pár úderov, veril si, išlo tam jedno komu za druhým, ale tu na prišla tá rozhodujúca rána. Aby to už bol len klinec do rakvy, bum, a koniec zápasu. JJ hulil celou tú dobu od té první rány. Silva si toho nejprve nevšimnul, ale bohužel tady si srazil tou levou ruce a pravou dal tvrdý úder. Tak, JJ si zažil v kariére svůj prvý knockout. Bohužel na tomto podujatí s extrémně ťažkým a tvrdým superom. Videli sme inak veľmi pekný zápas, plný akcie, tvrdých výmen. Ukončený presne 10 sekúnd pred koncom prvého kola. A Silva Frankenstein si pripisuje svoje 15. víťazstvo a 13. knockout, čo svedčí o jeho neskutočných granátoch v rukách, ktoré nám predvedol aj dnes večer. No nezostáva nám nič iné, iba mu pogratulovať tomuto víťazstvu a zažila JJ-ovi čím skôr, nech je späť a nech je v poriadku. Ještě předtím, než vyhlásíme vítěze, tohle byla absolutní světová extra třída.
Vítězem tohoto zápasu se v čase 4 minuty 52 vteřin KO stává Frankenstein Henrique da Silva. Congratulations, Henrique. Obrigado for the fight. Agradecer a toda a Bratislava aqui, toda a Eslováquia. Quero dizer que para mim foi um prazer muito grande, fui muito bem recebido e pretendo voltar o mais rápido possível. Eu também queria fazer um convite. I go to fight in July. Carlos Venola. I want you in octagon in July. Tak zrovna jsme slyšeli, dámy a pánové, že Henrique by rád zápasil v červenci s Carlosem Vémolou. A jestli se nepletu, tak jsem viděl, jak se lev zvednul ze židle. Be careful what you wish for, bro. Octagon is my home. A Brazilec zapomíná na jednu věc, že v oktagonu lvi žerou první. A hlavně zapomíná na to, že Carlos Terminator Vémola neodmítá žádnou výzvu. So if this is what you wish for, bring it on. Anytime. Dámy a pánové, vypadá to, že máme zápas Frankenstein versus Vémola. Thank you, Bratislava. I love you in Slovakia. Mám vás všechny rád, Henrique. It was incredible. Obrigado. Obrigado. Wow! Ty krávo!